My se vzali, tak pořád ty hory byly vlastně to důležité v našem životě. Jo, a Pepa vždycky měl takovou zálibu, že potřeboval být v těch horách sám, takže říkal, hele, nezlob se, ale víš, já si musím vyčistit hlavu. A já bych teda, vždycky říkal, já bych teda takhle ze čtvrtka na pátek vystřelil zase a vrátil bych se z neděle na pondělí. A, no a tak on se vždycky vrátil z neděle na pondělí a byl jak po svatém přijímání, měl vyčištěnou hlavu a bylo mu fajn. No a nezlobil, a že prázdniny vlastně zase ho lákaly veliký hory, takže vždycky on jezdíval na Kavkaz a jezdil za třema kamarádama a už tam vždycky jezdili do jižní Osetie, do nějaký takový vesničky Alagir a o tam tak potom vyráželi jako směr Kazbek a tak. No a každý rok snad. A ono to bylo trošku jako finančně nákladnější, tak on si ještě při práci vydělával takovýma těma vejškovejma pracema, takže vlastně opravoval střechy a natíral baráky a takhle z takových těch horolezeckých sedaček jako se spouštěl na laně. No a když jako Petře pak byly dva roky, tak už jsme jezdili do Velkých hor i s Petrou. Takže pak už jsme byli vždycky, buď to jsme byli v Dolomitech, v Julských Alpách, ve Francouzských Alpách. A vždycky jsme teda brali. A protože jsme měli štěstí, že jsme měli zase horolezecký kamarády, který měli stejně staré děti, jako byla Petra. Takže to bylo prýma, protože vždycky byly dětský stán a dospělácký stany a vždycky někdo byl u dětí. A někdo zase les, takže to bylo prýma. No. Takže ty hory vlastně pro Pepu hodně znamenaly. Mm-hmm.